Vědci z Číny použili kryoelektronovou mikroskopii, aby ukázali, jak virus SARS-CoV-2 infikuje lidi. Podle nově zveřejněné studie cílí na receptory nalezené na lidských buňkách v plicích, srdci, ledvinách a střevech. Předešlá studie zjistila, že protein na špici viru má dvě domény vázající se na receptory a směřující nahoru a dolů. Ty umožňují viru vázat se na lidské buňky a napadat je. Virus se u lidí zaměřuje na receptor ACE2, který se navázal na transportér aminokyselin. Tato struktura subtypu ACE2 předtím ještě nikdy nebyla objevena. Virus používá bílkovinu RBD, aby se navázal na strukturu ACE2, což mu pomáhá vstoupit do buňky a infikovat ji. Jak vědci uvedli, objev by mohl pomoci při léčbě nebo vývoji vakcíny, která zabrání infekcím mířícím na enzym ACE2.